Takhle vypadá základní rozhození. Tohle to je začínající hráč. Začíná ten člověk, který potopil v životě nejvíc lodí. Jo, to jsem samozřejmě já, protože jsem to hrál nejčastěji. Jo? Často ten nejzkušenější jako začíná tu hru, není to žádná výhoda. Jo? Člověk má tři karty. Jo? Tady to je obrana s tím štítem, tady to je útok, jako je červený, zelený je obchod. V každý kolo se hraje tak, že přijede jedna z těch šesti lodí, jo? Zrychlená hra, jako to se vybere náhodně. Se hraje na šest kol, jako normálně se dá hrát i delší. Tady to je největší loď ve hře, tady veze 13 těch, tady je napsaný 13. Zlatý je za 5, takže veze 2 zlatý, jako 3 stříbrný, 13 peněz. A v každém tím kole, my jako je to jednoduchý, máme tři možnosti, co s tou lodí uděláme. Buď jako na ní zautočíme a zahrajeme, jako kdybych hrál. Všichni máme prostě úplně stejné karty. Prostě je to jako trochu jako kámenušky papír v tomhle. Je to jednoduchý, vždycky člověk vybírá jednu ze tří. Jo, a zahraje jí. Jo, já když začínám, zahraju kartu a dokonce na tu kartu můžu dát nějaký prachy, jako mojí sázku. To uděláme všichni a počkej, pak se to odkryje. Jo, jako, no, a důležitý je, co se stane. No, důležitý je, když to odkryjeme, ty něco zahraješ, ty třeba zautočíš, tak je důležitý, jestli ta loď jde ke dnu, jako a ty piráti ji rozkradli, anebo jestli je v pohodě, jako je ubráněna. Tady v tom situaci, jako když je jeden útok, jedna obrana, tak je to jedna jedna, tak obrana vítězí. Jo? Že stačí jakoby jeden štít, aby ubránil tu loď. To znamená, že ta loď je úplně happy, prostě jakoby odplouvám. A já na tom vydělám, protože když jako ta loď to přežije, je ubráněna, tak já zdvojnásobím jako to, co jsem sadil. Jo? To znamená, že jakoby, ty jsi dělal piráta, útočil si, to znamená, že jsme tě chytili, že jsi prohrál tu bitvu, tu loď jsi jako nedobil, protože to bylo 1-1. No, nic mě to nestalo. No, ne, právě, že to stojí, jako musí se vyplatit z banku, musí zaplatit půlku, jakože se vyplatí z vězení. Jo, a přijde další loď. A znova, máme znova ty role. A já kartu, dostanu kartu, protože jsem ubranil tu loď. Přesně tak. Za úspěšnou obranu v tomto případě jakoby jsou speciální karty, ty jsou vždycky nějaký dvojnásobný obchod, čekání, se člověk může vybrat až potom, co vidí karty ostatních. Přesně tak. A poslední věci, co chci říct, je tam speciální pravidlo drhnutí paluby, že když člověk přijde o všechny prachy a zahraje úspěšně ten obchod, tak dostane jako dva peníze. Jo? Dá se to hrát jenom tehdy. Pravidlo drhnutí paluby. Drhnutí paluby je, že přesně dostaneš, jako nemáš vůbec žádný peníze a za úspěšný obchod, jako aby ses mohl dostat do, aby ses mohl dostat do hry. A tragická obrana, to je to druhý speciální pravidlo, když jako všichni útočí a člověk je ten jediný obránce, tak přijde o peníze všechno, ale protože je ten jediný spravedlivý, tak dostane taky tu bonusovou kartu. Je tam ještě nějaký pravidlo? Podle mě. No a když se dobije loď, jo, kdyby jsme všichni tři třeba zautočili, tak se prostě rozdělí náklad na lodi. Ale pokud ale někdo třeba měl ten obchod, jo, a ta loď je dobitá, ty útočníci toho mají víc, tak ten obchod si taky Štěpáne, já to potřebuju natáčet. Ano. Tak tohle bylo to vysvětlení a teďka bude to první kolo.